Jsou kočičky Sphinx z jiného světa? Jsou kočičky Sphinx mimozemští návštěvníci? S oblibou říkám, že jsou Sphinx kočičky z jiného světa. Je tomu opravdu tak? Pojďme trochu pustit fantazii. Sphinx kočky. Kosmické záhady nebo mimozemští návštěvníci? Svět domácích mazlíčků je plný roztomilých a fascinujících tvorů, ale žádný z nich nevyvolává tolik záhad jako Sphinx kočky. Tyto bezsrsté kočičí aristokraty s vrásčitými tvářemi a pronikavýma očima by klidně mohly být posly z jiné planety. Pojďme se podívat na několik důvodů, proč bychom mohli podezřívat Sphinx kočky z mimozemského původu. První. Jejich jedinečný vzhled. Sphinx kočky vypadají, jako by se teleportovaly přímo z vědecko-fantastického filmu. Absence srsti a jejich vrásky jim dodávají vzhled, který je nezaměnitelný s jakýmkoliv jiným pozemským tvorem. Když na ně poprvé narazíte, můžete mít pocit, že jste se setkali s malým mimozemšťanem, který si na Zemi přišel prozkoumat lidskou rasu. Druhý. Zvláštní schopnosti. Existuje několik teorií, že Sphinx kočky mají nadpozemské schopnosti. Někteří majitelé tvrdí, že jejich Sphinx dokáže číst jejich myšlenky nebo že má zvláštní schopnost teleportace. Jednoho okamžiku je na gauči, další okamžik sedí na kuchyňské lince. Možná mají technologii, která nám smrtelníkům stále uniká. Třetí. Kosmické vytí. Někdy se zdá, že Sphinx kočky vydávají zvuky, které připomínají signály z vesmíru. Je to jen jejich způsob, jak nám sdělit, že mají hlad, nebo je to tajný kód, kterým komunikují se svou domovskou planetou? Odpověď zatím neznáme, ale určitě je to něco, co nás nechává přemýšlet. Čtvrtý. Tajemné rituály. Sphinx kočky mají zvláštní chování, které se liší od jiných koček. Například jejich láska k teplu a jejich tendence se balit do dek a oblečení může být pokusem zvyknout si na pozemské teploty. Nebo možná jen vzpomínají na teplé podnebí své domovské planety. Pátý. Jejich záhadná historie. Ačkoliv se Sphinx kočky objevily v 60. letech 20. století, jejich původ je zahalen tajemstvím. Existuje hypotéza, že byly záměrně vysazeny na Zemi, aby studovali naše chování a připravili invazi, tedy přátelské intergalaktické setkání. Takže jsou Sphinx kočky opravdu mimozemšťané? To je otázka, na kterou můžeme jen spekulovat. Jedno je ale jisté, tyto fascinující kočky nám přinášejí radost a úžas do našich životů, ať už pocházejí odkudkoliv. A kdo ví, možná jednou odhalíme jejich skutečný původ a připojíme se k vesmírné kočičí federaci.